Na stránkách kalendáře máme počátek května. Počátek měsíce, který dostal svůj název od rašících květů stromů, které slibují novou úrodu a přinášejí nový život. Před třemi čtvrtinami století to byly dny naděje, že se přiblížila chvíle, kdy skončí šestileté temno, vykoupené životy 365 tisíc Čechoslováků. Před dvěma měsíci jsme se ještě spolu s dalšími spoluobčany sešli zde, u pomníku prezidenta Masaryka, abychom si připomněli 170 let od jeho narození. Dnes stojíme na stejném místě, tentokrát je nás jen hrstka a vydáme se proti proudu času do první poloviny 20. století. Bodem zlomu je pro Evropu rok 1933. V sousedním Německu se k moci dostává poražený voják první světové války a zneuznaný umělec jménem Adolf Hitler a mnozí prozíraví lidé tuší, že tato osoba nevěstí nic dobrého pro Německo, ale i pro sousední Československo a celou Evropu. Co válka přinesla naší obci? Už závěry Mnichovské konference 29. září 1938 měly pro naši obec neblahé důsledky. Ze dne na den byla ze Staré Vsi pohraniční obec, jejíž hranice z oblastí Sudet, střežili příslušníci celní stráže z pohraničních domečků. Výlet do Košatky pro mléko tak znamenal překročení hranice, a to ještě jen na základě platné propustky. Ve zkratce můžeme připomenout některá z nařízení okupantů. Je vyhlášen zákaz užívání všech symbolů, připomínajících svobodu. Je vydán příkaz tisknout všechny dokumenty obce v česko-německé podobě, navzdory tomu, že v obci žily pouze dvě německé rodiny. Došlo ke zrušení spolků, zejména nejpočetnějšího Sokola. Platí zákaz poslechu zahraničního rozhlasu a mnoho dalších. Trnem v oku byla Němcům hrdá socha prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Socha, připravená 23. července roku 1940 na školním dvoře k odvozu, náhle záhadně zmizela z vozíku. Zásluhou tehdejšího starosty Františka Kellnera přečkala válku zahrabaná pod vrstvou popela a může být i dnes naším domácím staroveckým symbolem samostatného Československa. Koncem války už nejsou Němci těmi pyšnými dobyvateli. Sami se stávají cílem vzdušných útoků, jejich obětmi jsou bohužel i obyvatelé podobených zemí. Své oběti přinesla i naše obec, zejména rodina Kellnerova. Na jejíž statek na horním konci dopadla 29.8.1944 letecká bomba a připravila o život 4 osoby. Po letech nesvobody a útlaku přišel máj roku 1945. Pro naši obec čas strachu, napětí, ale hlavně čas naděje. První květnový den byl podle pamětníků krásný a slunečný, vzduch voněl kvetoucími šeříky. Večer toho dne se ve směru od Proskovic objevily první sovětské tanky, ale ve stejném okamžiku se ozývá mohutná detonace. Německý voják vyhazuje do povětří krásný obloukový most přes Ondřejnici a zbrzďuje tak postup osvoboditelů. Stejný osud, ve stejný den, čeká i most přes Odru v Košatce. Druhého dne, 2. května, přichází vzácná chvíle naplněná symbolikou. Z okna sousedního hostince Univertu poprvé po 6 letech zavlála československá vlajka. Téhož dne je ve směru od Jistebníku osvobozena Košatka, za níž zaplatilo životem 8 sovětských vojáků a teprve 4. května si mohli všichni definitivně oddechnout. Válka pro staroveské občany skončila. Dlouhých 75 let uplynulo od znovu nabití svobody. Musíme si připomínat oběti války, jejichž jména jsou na věčnou paměť vyryta na památnících.
za všech 14 staroveských a 4 košatecké oběti války vzpomeňme jmenovitě alespoň dvě osoby. První z nich je mladý staroveský učitel, košatecký rodák Eduard Hrabovský, vedoucí činovník okresního vedení odbojové organizace Obrana národa, ve věku 29 let popravený v Mauthausenu 12. listopadu 1941 a vyznamenaný československým válečným křížem in memoriam za odbojovou činnost proti okupantům. Druhým smutným hrdinou je místní hrobník Alois Hložanka. Toho si našla německá kulka vystřelená z věže zámku dva dny před osvobozením obce při opravě mostu přes Ondřenici 2. května roku 1945. V zápětí končí svoji pouť i věž staroveckého zámku, zasažená výstřelem ze sovětského tanku. Kromě obětí z řad našich spolupčanů musíme s velkou vděčností vzpomenout také 44 padlých bezejmenných vojáků sovětské armády, kteří stovky, možná tisíce kilometrů od domova položili svůj život za staré vsi a košatky. Místo posledního odpočinku našli po válce ve společném hrobu Vopi. Co říci závěrem? Dovolíme si použít slova pronesená při slavnostním odhalení pamětní desky na budově školy 28. října roku 1945. Vážení spoluobčané, předávám tento list českých dějin, tuto pamětní desku veřejnosti a prosím vás, abyste kdykoliv, kdy půjdete kolem, pohledli na jména našich hrdinů. Pocházejí z našeho středu, z našich rodin, stýkali jsme se s nimi, znali jsme je. Položili životy za životy naše, za život národa a své vlasti.